Tak hezké dámy a pánové, dnes je pondělí 4. března a za společnost XTV Zdraví Jaroslav Brichta. Tak, my jsme měli menší přestávku v pátek, protože já jsem byl na Marocce, pořád ještě trošku sem, ale už je to v pohodě. Takže jsme se chvilku neviděli, ale ono se to zase až tak moc od té doby neudálo. V pátek nám ty indexy eh, zakončily sánci lehce v plusu a celý ten minulý týden v podstatě dá se říct taky, zase jak, které. Třeba Dow Jones ten v tom minulém týdnu klesl nějakou desetinku, ale třeba SP500 přidával procento a technologicky naznak přidávali na celá 7%, s tím, že v Evropě to bylo tak nějak v šlo šlo nahoru, šlo dolů, a třeba Nax, DAX přidávali na celá 8%. Takže celkově ten týden relativně v pohodě. Když se podíváme na ty jednotlivé sektory v rámci indexu, tak v tom minulém týdnu se nejvíce dařilo real estate segmentu, ten rostl 2,3% a nejvíce ztráceli healthcare akcie v nějaký 1,2% ty, ty pohyby jsou relativně malé, nic tam úplně nevybočovalo a schválně no tak pro zajímavost od začátku letošního roku, když se podíváme na ty sektory, tak tam to v podstatě taky není nějak úplně, a jsou tam asi vlastně celky vidíme, že nejvíce nám rostou communication services a technologie samozřejmě nejvíce klesá, jí utilities a teda ty realisty, taky žádná sláva. Dobře, takže tohle jsou ty jednotlivé sektory. No jinak, když se na to podíváme ještě dnes ráno, tak samozřejmě velkým tématem je Asie, Jedna, která Japonsko už Japonský Nikkei už je na 40 000 jeny poprvé v historii překonal tuhletu hranici. A opravdu ten růst za ten poslední rok je moc pěkný. Před rokem jsme byli na 28 tisících, teď jsme na 40 tisících. Takže je nám docela pěkně, teda, ta japonské akce nám docela pěkně rostou. A pak samozřejmě tématem je také Čína. Ta se teda už zase taky na rozdíl od japonských akcí dlouho propadá, ale v tom minulém měsíci se docela zvedla. Když se podíváme, tak tohle je nějakých 11% toho za ten poslední měsíc uh, CSI. Samozřejmě ten index má stále hodně co dohánět, uh, pořád je velmi nízko, ale byl tam nějaký růst a uh, uvidíme, uh, jo, tak mám pocit, že dál ten trh netrpělivě vyhlíží, kdy ty čínské akcie konečně spadnou na nulu, <laughs> což teda uh, říkám, v tom minulém týdnu se to úplně moc teda, uh, nepřiblížilo a možná tomu pomáhá tady tohle, včera jsem četl, uh, včera jsem četl, uh, že v Číně probíhá docela likvidace short pozic. Částečně samozřejmě asi stimulovaná všemi těmi novými regulacemi a omezeními short sellingu ze strany čínského regulátora. Tato omezení začínají komplikovat život manažerů fondů hlavně, kteří jedou v Číně long short strategie. Tak už můžou asi jenom long strategie. A teď už teda zdá se, jo, ty pozice short dosahují jenom nějakých 6, 6 miliard, což je Nejnižší úroveň za poslední tři roky. No, takže samozřejmě, tohle tam mohlo trošku pomoct. A um, tak uvidíme, jestli se teď akce trošku zvednou, nebo je to jenom nějaký jako, um, odraz před ještě hlubším pádem. Uh, jinak, uh, z toho minulého týdne, ono tam zase tak moc úplně důležitých věcí nebylo, ale uh, co mě zaujalo, tak to bylo makro. A myslím, že ve byly zveřejněny výsledky toho uh, cenového deflátoru. Uh, ve Spojených státech. Je docela zajímavé srovnat si to s inflací, protože zatímco ten oficiální CPI, to oficiální CPI-ko v Americe tak je na uh, 3,1%, tak uh, ten deflátor je 2,4%. A ten vlastně, jo, ten PCE Index, to je to, co vlastně FED sleduje, jo. A není to inflace, ale je to tady tohle. A to jako docela dál klesá, jo, v tom minulém, v tom minulém měsíci. Uh, ten rozdíl mezi těma dvěma ukazatelema je jeden, že, že CPI dělá uh, vlastně ministerstvo práce a ten PCE dělá ministerstvo obchodu. Uh, a to ministerstvo obchodu zveřejňuje vlastně report o příjmech a výdajích domácností. A vlastně k tomu cenový index zaměřený právě na ty výdaje domácností, jo, to se to jmenuje vlastně Personal Consumption Expenditure Price Index, myslím, to je to PCE. A je tam docela rozdíl, protože to, třeba velký rozdíl je také v, té váze videu na bydlení, ty jsou u toho třetinové. u toho PCI je to dělá 15%, takže jo, tahle ta metrika, kterou ten FED sleduje, tak teda docela, dál klesá. A ta by tak nějak měla tomu Fedu spíš jako ukazovat, že opravdu se to daří, jo, tom to, nějak bojovat. Každopádně jo, trh přes to všechno výrazný způsob změnil ten svůj výhled na ty sazby a na rozdíl od, jo, od začátku roku a teďka aktuálně teda očekává, že by ty sazby měly klesat až v červnu, jo, že se to docela posunulo, předtím to bylo ještě do konce březnu, tam byla nějaká velká šance, teď už teď ta šance je 0 v březnu a, a v červnu očekáváme nějaké snižování sazeb. Jinak ty sazby, respektive výnosy ve Spojených státech po tom minulém týdnu nám trošku klesly s přispěním možná toho, toho PCI indexu a aktuálně ty té výnosy jsou na 4,20%, což je ale stále samozřejmě relativně výš, než když byly ještě třeba, nevím, jo, koncem roku, kde byly 3,8%. Takže tohle bylo docela zajímavé, možná taky jedna z těch věcí, která trošku pomohla těm akcím koncem, koncem minulého týdne. Potom z dalších věcí, co mě zaujal, tak samozřejmě jo, řeší se dál problémy Google. tento trošku schytává v těch posledních dnech. a ta akce je taky tak nějak jako v, jo, na to doplácí, je z nějakých 150 na 130, co jsme se propadli. 150 v polovině ledna. A, jo, samozřejmě Google, který musel pozastavit uh, tu funkci generování obrázků od toho jejich je Gemini AI, v minulém týdnu CEO Google uh, máme ten článek uh, Sundar Voldemort tak uh, poslal memo uh, zaměstnancům, uh, ve kterém se za problémy teda omluvil a uvedl, že pracují na tom, aby se aby vlastně všechno napravili a zatímco ještě uh, jo, zatím to ještě opravené nemají, ale už vidí nějaké pozitivní výsledky u celé řady vlastně promptů, které předtím byly problematické, no, takže Uh, nějaká snaha tam zdá se je. Jinak teda já jsem se ještě díval na ty obrázky, které způsobily to, že to Google zrušil a se tady ukazoval, ale takhle vypadali podle, podle toho Gemini, němečtí bojáci uh, během druhé světové války. Takže uh, tady už to s tou, s um, tady už to s jako už to trochu přehání jako jo, s tou korektností. A, a takhle vypadali američtí senátoři, teda uh, v 18. století, jo, takže samozřejmě trošku, trošku úvled. Takže to zrušili, to chtějí nějak upravit celé. Dokonce možná jste si někdo všimli, že už se objevuje, jo, na, na Twitteru jsou nějaké fotky, videa toho, jak už dokonce i Sergej Brin se přidal do té diskuze, už se objevuje na mítincích Google, takže otec zakladatel nebo jeden z těch dvou otců zakladatelů, je zpátky, teda dá se ve hře a stačí se tam taky nějakým způsobem pracovat. Já jsem si viděl nějaké video, kdy taky říkal, že, že to prostě pokazili hodně a, a že podle jeho názoru prý, ten problém byl způsoben nedostatečným testováním, takže uvidíme. Uvidíme, jak s tím pohnou, ale je to prostě věc, která je trošku je takovou jako kaňkou na té, na té image Google a ty jak to, je, to trošku, řekněme, reflektují. Takže to je jedno z těch témat. Potom další věc, co mě zaujala, když se mluví o těch velkých technologických firmách, tak je tady tohle. Zprávy o tom, že Apple dealeri v Číně prodávají iPhony už docela velkou slevou, A ta prý v případě iPhone 15 Pro Max dosahuje nějakých 160 dolarů. A to má být prý dvojnásobná sleva proti té maximální slevě, kterou nabízeli v polovině ledna. Jo? A takže důvodem má být prý konkurenční tlak telefonů s Androidem A včele s Huawei, kteří se svou nabídkou se tlačí do, se tlačí do té prémiové kategorie. Um, jo, další z důvodů pro ty slabé samozřejmě může být taky to, že jsou prodej od začátku roku docela slabé. Um, nevím, jestli je to napříč všemi telefony nebo jenom v jejich případě, ale jo takový trošku negativní signál uh, pro, uh, pro Apple. Uvidíme, co z toho bude. jak, se, jak se... Čína byla slabá už v tom v, Číně, v případě Apple a to první s tím taky zdá se nevypadá úplně nějak jako super silně. A ještě když jsme u těch slev, tak ještě jedna věc, čínský slev teda konkrétně, tak to je tady tato záležitost, protože v Číně dál samozřejmě pokračuje ta naprosto, naprosto krvavá lázeň na automobilovém trhu, kde tady dál padají ceny. A po několika prajskatech od BYD teď byla, zdá se, donucena reagovat také zase Tesla, ta ale už ceny úplně snižovat moc nechce, takže volí trošku jinou cestu a to v formou vlastně cenových incentivů, kde noví zákazníci, kteří si koupí model 3 nebo model Y, tak dostanou tohletou formu slevu třeba 8000 juanů na pojištění, které má nějaké partnerství s Teslou, pak dostanou třeba slevu 10 000 juanů na výběr laku, a pak ještě nějaké zvýhodněné financování na úvěr, kde už je třeba 16 000 juanů. Takže celkem, kdyby všechno využili, tak si můžou při tom nákupu tesli ušetřit nějakých dalších 5000 dolarů navíc. Jo. což teda, jo, co je na tom, to je jako dost samozřejmě, ale co je na tom zajímavé, tak je hlavně to, že se jim prostě dál nechce snižovat ta, ta základní cena. Jo. Což je trochu problematické, možná začínají být jo, na, té, na té základní ceně docela, Dost, už, teď teďka jako začínají být na té základní ceně o dost dražší než je ten zbytek konkurence a teď tu základní cenu nechtějí snižovat, takže uvidíme taky jo. Prodej může být trošku pod tlakem v těch, v těch, nadcházících měsících. A bude fakt strašně zajímavé sledovat, jak teď v těch dalších měsících ty, po všech těch agresivních slavách ty prodeje budou vypadat v Číně, jo? no tam bude brátku market share a tak dále, teďka se tam dějou pak jako velké věci docela ty ceny tam jako velmi klesají, já mám pocit, že měl že ty ceny jsou v průměru snad nějak 30% už nižší u těch aut, jako těch nových aut, takže, tak jako velké, velké cenové karty jsou tam. Takže tohle jsem chtěl taky ještě zmínit, jinak k tomu minulému týdnu toho víc nemám, pokud je o nový týden, tak z makra, to bude docela zajímavá věc, protože uh, máme tam, uh, Teď to bude trošku klidnější, ale v úterý už bude ISM, a potom od středy to začne, protože máme tam projev J. Paula, který má ten uh, semi-annual vlastně, uh, projev před americkými zákonodárci. Takže tohle to může být potenciálně velmi zajímavé. Ve středu tam potom ještě zasedání Bank v Kanadě. A Jones Report, ve čtvrtek potom zasedá ECB, která rozhoduje o sazbách, Tam teda se čeká, že sazby budou beze změny, ale taky uvidíme, jak to nachystají na ten další případný meeting na to další případné snižování sazeb. Potom bude zase mluvit Pavlo ještě ve čtvrtek a v pátek máme data z amerického trhu práce a z kanadského trhu práce. Takže, takže středa, čtvrtek, pátek, z hlediska toho makra, velmi zajímavé. Co se týče korporátního kalendáře, už tam toho moc nemáme, už to taky úplně dojíždí, jsou tam nějaké čínské společnosti, je tam třeba Target, CrowdStrike je tam, vidím, NIO je tam, JD, Uh, v Roadcom kostko budou reportovat, takže ještě pár takových věcí tam, tam, bude, zajímavějších, ale tam už tam tak jako dojíždí. Um, takže to asi bude hlavně hodně točit kolem toho makra, to, co řekne Pavel, jak budou vypadat ty data, jak budou vypadat zasedání Evropské centrální banky, to budou asi klíčové fundamenty během tohoto týdne. Plus samozřejmě uh, velké téma je taky krypto. Uh, to tak nějak jako pokračuje v růstu, v tom minulém týdnu se to hodně trhlo. A dnes ráno nějakých 63 tisíc dolarů na Bitcoinu a na ethereu nějakých 3450, tam se to pořád drží a nějak, jakože by se tomu chtělo klesat, to se úplně říct nedá. Zatím. Jinak na FX je relativně klídek, tady žádné velké pohyby nejsou, euro dolar 1.08 a Libra se taky tak nějak drží, ty měnové páry jsou docela stabilní, takže tady žádná velká akce není, kačka taky 23.36 a, na euro dáky dostanou kolem těch 25-30. Takže tady žádné velké změny nejsou. Um, dobrý, já myslím, že je to všechno. A ještě se podíváme na futures dnes ráno a půjdeme na vaše dotazy. A vypadá to, že ten začátek týdne bude relativně v klidu. Jo? Minimální změny na amerických a evropských akcích. Takže uvidíme, co to dnes, co dnes jak to dnes otevře. Tak dobrý, jdeme na vaše dotazy. Uh, Tak, ahoj Jardo, nevím, ale myslím si, že jsi tu ukazoval poslední změnu nebo změny v portfoliu Warna Buffetta, ale mohli, bych, mohli bychom se prosím trochu více podívat na jeho investice v Japonsku, nevím, kde to najít a třeba k tomu i ty něco řekneš. A děkuji a přeji hezký den všem. A nevím, jako na co se chcete podívat, on má v podstatě podíl, snad asi 9%, 9, 9 podíl, těch velkých uh, konglomerátech japonských, to jsou ty společnosti Mitsubishi, Sumimoto, i uh, Itochu a ještě nějaké další, nevím, to, to přesně jmenuje. A uh, já nevím, když tam třeba tu, Sumimoto třeba, to, no, Sumi, aby to mělo jít vidět. On v podstatě, ne, tohle jsou oni. Ty firmy, já jim sám nerozumím, to jsou, to jsou fakt jako velké firmy, které mají spoustu různých podílů v nějakých dalších firmách tam je to hrozně jako komplikované a propletené. V podstatě je to sázka na japonskou ekonomiku a na tyhle ty firmy, které v té ekonomice jsou v podstatě dominantní, které nebyly úplně určitě drahé a dávají pěknou dividendu, jsou podle Buffetta dobře manažovány a je to prostě, říkám, je to prostě sázka na japonskou ekonomiku s tím, že on to udělal strašně chytře a udělal to tak, že on si v podstatě půjčil, já nevím, kolik to bylo v miliard dolarů v jenech, a On si půjčil několik miliard dolarů v jenech, vydal, jenom, vydal jen nové dluhopisy. Samozřejmě tam jsou super nízké úrokové sazby, takže jo, ten úrok tam je prostě, dávím třeba půl procenta. V jeho případě on platí půl procenta na těch x miliard. A za ty prachy si koupil uh, tyhle ty akcie společností, které mu dávají prostě dividendu. Já nevím, tady tohle dává kolik dividendu. jo, uh, jo, 3% plus má ještě ten upside na ten růst té akce, jo. takže tohle je prostě geniální trade úplně, samozřejmě, jo, my si to tak asi úplně udělat nemůžeme, my si tak levně nepůjčíme, ale, ale on může, protože má úplně jako dokonalý kredit, kredit uh, rating. A, a, to je všechno. Jo? Vlastně, jako leverage, uh, velmi, jako, velmi bezpečné, um, půjčí si za nic, jo, investuje ty peníze, které si půjčil za nic to firm, které mu dávají dividendu, ještě má psát na těch akcích. Takže jako perfektní, perfektní záležitost. Uh, samozřejmě ty akcie od té doby jenom rostou, takže, takže vydělává, Uh, úplně na všem. Ještě navíc tam měl pozitivní dopad vlastně jenu, který oslaboval, takže on vydělává úplně na všem, prostě na tom zatím. A, a takhle to má s všema těma společnostmi. Když se podíváte, mám tady tu Bershire někde. Takže no, že by to nebylo tato, že by to byla nějaká jiná sumimo to. Těch sumimo to je tam více, já nevím přesně, kterou, kterou jsem tam teďka dal. Tak schválně zkusím nějakou jinou vteřinku. Zkusím dát třeba tu Mitsubishi. Teďka nevím, jestli je to tak korp, nebo je to ta... Nebo to i to chuby, ta to bude, těch bude možná mít. No jo, tohle bude ono. Proč mi to nic neokazuje teďka? Teřinku. Já, tady, já, nevím, nemám tady data. No prostě v těch letech velkých pěti společnostech má jak do 9% Uh, to je celý ten trade, jo. Strašně, strašně dobrý a, a zase velmi výnosný. Jo, tady už je máme Hathaway 7,4%. Oni se my zavázali, že nebudou mít více než 9,9% podíl, takže to tam teoreticky můžou ještě navyšovat. Jo, když dám třeba tady tyhle, tak ti dávají taky dividendu nějaké 2,3% a plus má tam ten upside, takže... A perfektní trade prostě z jeho strany. A... Proč si nepůjčit za nula, když vám lidi půjčují za nula, že jo? Tak, ahoj, do využíváš na získávání informací a aplikaci Reddit? Ak ano, jaké informace je tam nejčastější sleduješ a jaký máš názor na jejich uh, eh, IPO? Eh, já Reddit používám, ne že bych byl nějak úplně super aktivní user, ale čas od času tam zabloudím, ale že bych něco úplně konkrétně tam hledal, to ne, ale občas jsou tam nějaké zajímavé věci nějakým firmám. Ehm, ale je to strašně jako individuální, jo? není to něco, že bych tam chodil jako pořád pro nějaké jen vlastně, jo. A třeba příklad, když si dělám nějaký research na Amazon, tak jako je tam perfektní Amazon Prime skupina, jo. A názor lidí, co tam je nového v, v tom Primeu, Amazon Video a tak dále, jo, to jsem teďka nedávno třeba Já jsem tak, tak jako pročítal, abych viděl, co se děje, že samozřejmě, jako když nejste v té Americe, tak koupě jako nevíte. Takže třeba takové věci, jo, kdy prostě lidi si tak jako stěžují nebo si chválí různé vlastně, nabídky různých společností a tak dále. Co se týče IPO, já jsem to úplně, úplně ještě nečetl. Myslím si, že až to bude, já se na to podívám, to by možná už teďka někdy brzy mělo nastat. Tak možná teďka v nejbližších dnech se tomu na to podívám a tak se jako můžeme si to tady probrat spolu, ale říkám, teďka ta čísla úplně nevím, takže žádný názor. Tak, mohl byste říct si svůj komentář výsledkům Technoclast, díky. Petře, já se omlouvám, já jsem byl teďka že zabraný v těch čínských automobilkách, navíc jsem byl ještě trošku marot, takže jsem to vůbec neviděl, já se na to potom sednu někde, až budu mít trošku více času, ale teďka dělám prostě jiné věci, takže netuším vůbec nic, ani, ani slovo jsem z toho reportu ještě neviděl, ani nevím, jak to dopadlo vůbec. Tak, dobrý den, děkuji za váš podcast, poslouchám ho každý den, chci se zeptat, co by se dělo v tom nepravděpodobném scénáři, že můj český broker, přes kterého kupují akcie, zkrachuje. Chápu, že akce patří přímo mně, ale předpokládám, že komunikace z burzou v New Yorku a dokladání vlastnictví nebude úplně snadné. Zaraz v Česku funguje garanční fond podniků z CP a z toho dovozuju, že nějaká majetková rizika se ke krachu budou vážou, jinak by ten fond postradal smysl. Děkuji za vysvětlení. A já nevím, já prostě jako. Prakticky, jak by to probíhalo, já prostě nevím. Jo. Já se o své peníze u brokera nebojím, ale já, tak, já takovou zkušenost nemám. Nikdy jsem nikdy nepotkal nikoho, komu by zkrachoval v Česku broukr, a on to musel řešit. Takže v podstatě jsem ve stejném jako váku, jako vy. A mě to moc netrápí, musím říct. Jo. A protože tak nějak jako vím, jak ti brokři fungují. Ale samozřejmě jako stát se může všechno, jasně, já nevím, prostě něco bude vybouchne někde, prostě, um, ale říkám, já, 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 vám to neporadím, jo, to si budete muset zjistit, zjistit sám. Nemám absolutně zkušenost s těma těma věcma. Tak, uh, ahoj Jardo, uh, my co máme VBD v portfoliu, uh, to nemáme lehké, jedno z mála potěšení přišlo předovčerom uh, po, po, Duny 2, tam Zájem fakt vyšla, bude to asi jedna z nejlepších typy, jaké byly kedy natočené. Podle předběžných výsledků vyzerá, že v Kinách překonává i Oppenheimera, takže tu máme první velkofilm tohoto roka. Minulý rok, uh, cez léto Barbie, potom vonka a teraz Duná, VBD, celkom kraluje kinám. A tento rok ještě chystají celkom zajímavé tituly. A jaký máš názor, že aspoň v této sféře se jim daří? Uh, Chystáš se pozřit Dunu. Uh, no, tohle je jedna z těch věcí, proč jsem je kupoval, protože. Oni třeba na rozdíl od, od Netflixu, který v kinech není, oni jako mají možnost vytvářet, nebo jo, tady tyhle ty kulturní momenty, prostě, jo, což si myslím, že je strašně důležité. a Je to taky velká přidaná hodnota pro ten biznis, až to bude jako plně integrované, až to bude všechno fungovat tak, jak to má, jo, i, s to, i s tím streamingem a tak dále. Takže tohle je samozřejmě jako super. Uh, Dunu jsem ještě neviděl, na ní v pátek, uh, protože sem, ty, ty kina jsou jako totálně vybukované. Když chcete nějaké normální místo, tak to je, tak nemáte šanci. Takže jdu v pátek a uh, jsem docela zvědavý, no. Jinak prostě vás... <laughs> já mě už z toho úplně hrabe z těch uh, akcí, protože dneska se mi normálně zdál sen, jo, to vám musím říct, to jsem musel smát ráno. Normálně se mi zdál sen, že vyšel nový Superman, jo, a že to byl úplný fail. Jo, že to bylo úplně trapné, úplně hrozné. Já si pamatuju v tom snu, že Superman jako neměl vůbec žádné svaly. Jo. <laughs> já jsem si v tom snu říkal, že co to je, co to je za luzra prostě. <laughs> a pak jsem se zbudil a říkal že si, dobrý, tak si to bude jenom sen, ale fakt jako. A vlastně to už mi lze i dostnu, takže to je, to je to, už je, to už je, špatný fakt. Tak. <laughs> takže doufám, že, že, Superman bude, bude mnohem lepší, než jaký byl teda v mých jako, vem snu. No. Ale, ale na Dunu půjdu a jo, je na to jenom chvála, takže se na to těším. Ale musím se podívat na tu jedničku zase, protože já jsem tu jedničku viděl a už to je nevím, dva roky nebo kdy, už si nepamatuju zase nic z toho, takže musím jen říct, tu jedničku. Tak, um, je pěkné ráno, Jardo. Rád bych se optal na váš názor na Novavax. Jsem si jist, že většina lidí zná tuto firmu ve spojení s covidem, jenom krátce Novavax Inc. je veřejně obchodovaná americká farmaceutická společnost, uh, jo. Novavax jsme tady měli snad ve čtvrtek, jo, tak zkutečně se podívat na toho minulého videa, uh, řešili jsme ho tady, nebo ve středu, jo, pak pár dnů zpátky, tak nebudu to znova otevírat. Tak musím se vytat, proč aspoň něco nepřijde teda Paramountu, když jako taková se vám společnost líbí, ale hlavně připouštíte možnost, že by mohla být koupena firmou, samozřejmě s jistou finanční prémií. tak proč to na tom P. Samozřejmě vím, že akvizice není grantovaná díky za zamyšlení. A víte, co mně se líbí tolik společností, jako tady bych to měl sypat do všech, co se mi líbí, tak to může rovnou kopit, to se index a, a já prostě sázím na to, co se mi líbí nejvíc, jo, a to paramount není, jo, takže, takže, v, jo, spoustu věcí na Watchlistu, spoustu společností, které jsou za mě jako zajímavé, jo, jenom prostě zvažuju, přemýšlím vždycky s nějakým prostě dlouhodobým výnosem a, a já nechci z té pozice vyskakovat potom zase, až to někdo koupí, jestli to koupí, prostě já chci něco, co do čeho nasednu a budu v tom sedět prostě dlouho, jo, bez ohledu bez na to, co se děje kolem, takže prostě není. jo. A mně se teda líbí víc to Weberečko, než takže když už bych měl do něčeho jako přidávat, tak bych asi přidával do toho ale nepřidávám ani do jednoho teda, takže. takže tak. A... Tak, čest všem odvážlincům investujícím do čínských automobilek. Osobně nevím, jestli je pro Nigerice výhodné kupovat Bitcoin na aktuálních hodnotách. Jedno nemáte doporučení nějaké značně dostupnější alternativy v BB terminálu. Teďka nevím na co narážíte, jakou alternativu v Bloomberg terminálu? Bavíte se o automobilkách nebo o, tom, o kryptu? Nějak nerozumím dotaz, tak to nějak zepsat ještě, prosím. Tak, ohjardo, prosím tě, um, jo OK, už asi rozumím. Alternativa BB Bloomberg terminálu, jo, jako něco místo Bloomberg terminálu. Uh, nevím, pár, pár lidí tady něco zmiňovalo dřív, ale já používám tady tohle. Takže já nemám zkušenost s ničím jiným. Takže bohužel. Tak, Ohjado, prosím tě, můžu tě poprosit o názor na Vistru. Je to americká elektronická firma, před lety zařazena, zasažena hurikánem Katrina. A poté koupil energi, ha, Energy Harbor za 3 miliony, miliardy. Momentálně hodně roste, buybacky jsou velké, je udržitelné tempo buybacku a růstu, když Amerika je zaplavena levným plynem, z kterého lze udělat levnou elektřinu. Děkuju. Tak to není jejich problém, že ty suroviny jsou levné, jo? Oni si to prostě oni promítnou do cen, jo. Oni, jejich byznys je spravování těch elektráren. Oni musí samozřejmě dobře nakupovat a prodávat, ale long term prostě ty ceny, jakoby nemají úplně až tak jako velký dopad na to, na ten jejich bottom line, jo? Oni prostě, když ceny rostou, tak oni zvyšujou ceny elektřiny a tak dále. Když klasí, tak snižují. Um, Vistru jsem kdysi měl v portfoliu, už ji nemám, ale od té doby už jsem se na dlouho docela nedíval, vím, že tam ten management se tam trošku protočil, takže nevím teďka, co se tam úplně děje. Ale měl jsem ji v portfoliu, protože jsem měl byl toho názoru, že to je jedna z těch lepších uh, utilit společností. A pak jsem to prodal a prodělal. Já jsem to prodával taky všechno nějak v tom roce 20, asi 2, když jsem kupoval ty důstovky. A myslím, že vystravila to vystravila jedna z těch věcí, které jsem prodal. Takže můj názor na ně byl dlouhou dobu relativně dobrý a jsem rád, že se jim teda daří. Ukažte. Já jsem si s nimi užil i ten, i ten dip. Uh, jak, bylo, jak, byl, ten freeze, jak, byla ta obrovská zima v té... To bylo tohle, to byl březen 2020. Ne, to byl covid, pardon. Ne, tohle to bylo, březen 2021. No tak teďka už to, to byl, to byl tedy velký propad, teďka už to vypadá jako nic. Wow, oni jsou na 54, jo. Tak to si možná mohl nechat teda. <laughs> Uh, to člověk teda, že tak vyrostli. Jak to, že tak moc vyrostly. To tady se něco muselo stát zajímavého. Uh, vůbec netuším, co to způsobilo tady ten růst, ale teda to je solidní, solidní raketa. Nevím, nevím, proč to teďka tak vyrostlo moc. Uh, se s vámi potom podíváme, skončíme. Každopádně teď už to zdaleka tak levné nevypadá, jak to vypadalo, když jsem to eh, kupoval já. I když vlastně, no, vlastně tady tak špatně, oni mají dvě, jestli budou dělat free cash nějaké dvě miliardy, ale ok, oni mají, 30, oni mají ten dluh vlastně ještě, no, takže eh, i je 31, ale já to vidím, to, to je asi dobrý. Um, a Mně se vždycky líbilo, že jsou hodně eh, v Texasu soustředění, což je takový, jako, takový hodně specifický region, že Texas je vlastně jediný stát, který má svůj vlastní elektrický grid. A, a, a tam platí trošku jako jiná více tržní pravidla, takže jsem jako tak ta teze vždycky o tom, že je to vícetržní subjekt a díky tomu prostě, jo, bych, může více vydělávat než ty ostatní, jo, ale taky tam má samozřejmě více rizik. Jo. A zdá se, že se jim daří, no. tak ale říkám, nevím vůbec, co s tím růstem, to, je, to vypadá fakt jako jako masivně, teďka z těch posledních pár měsíců. A se potom schválně podívám, no, nevím vůbec, co se tak vyrostlo. Ale měl jsem mi taky, vždycky jsem líbil a říkám, že dlouhou dobu jsem se ani nedívalo. No. Tak. Ahoj já celá komunito, chtěl bych se zeptat na názor na společnost 3M. Vím, že Jarda vždycky chce, abychom společnost představili, ale u téhle snad ani není třeba. Jak to vidíte z budoucnosti firmy, případně jak to vidí Bloomberg, prosím, zvažují či dokoupit a zkusit snížit nákupku nebo to nechat být. Díky za odpověď, na komentáře. No, jste nám k něco napsat, nemusíte představovat, ale aspoň, uh, jo, proč tak padají, jo, něco zajímavého k té společnosti. To se vždycky hodí, nějak osvědčit si paměť. Uh, já víš, že tam mě nějaký ten skandál s těma uh, věcma do těch uší. A uh, Ne, tohle chci. Uh, tak to je docela pod tlakem. No, nevím, jestli to je jenom jako uh, pořád nějaký dopad té rostoucí inflace a toho, že jim, uh, rostou náklady a ta, a ta a ty marži jim trošku klesají možná. Jo, ty, když tady se to relativně drží, vidím ty marže, když dám roční, ty vaři se docela drží, tam asi vlastně nějak ten problém velký není. Uh, ale tržby jim každopádně klesají, nebo stagnují. Takhle to vypadá. v uh, že dalších let nějaký desetinásobek na tom market kapu. Ale já úplně nesleduju zase tak moc, takže těžko nějak dál komentovat. Tak, a já do nevíš, co se děje na Haimancu, uh, to je pomalu jak Nvidia v posledních dnech. No, bylo dost. Já jsem nad tím už přemýšlel dřív, že vlastně já jsem si říkal, že si ta akce nebude růst, tak tam multi tam strašně klesne po, tě, po, tom, co budou mít to neportu, ten vlastně tu akvizici. A ono se to potom začalo růst, takže nevím, možná ten trh nějak prostě reflektuje to, že najednou jako vydělávají mnohem víc díky té akvizici. Oni v podstatě všechny ty peníze, které měli, které jim seděli na tom účtu, oni nedělali, tak teďka začali pracovat. No? Tím, že koupili ten pan Vonroy, nebo jak se ta firma přesně jmenuje. A teďka reportovali výsledky, myslím, že ve čtvrtek nebo v pátek, a ty jsem taky neviděl, takže, takže, ale myslím, že tam to trošku kleslo, já myslím, že oni nějak, um, já jsem tak jenom okem jako prolétnul, ale že tam nějak snižovali, uh, nebo respektive dali trošku nižší dividendu, tak možná to trošku zklamalo, ale zase tam mám pocit, psali, že se dozvědí ten s bydlením, takže uh, byli docela pozitivní, jo, ten order book, všechno tam roste docela pěkně, takže uh, se to trošku zvedlo teďka za těch posledních pár týdnů. Ale podle mě ten reflektuje to, že, jo, říkám tak, fyzice je tam a ty, ty, ty čísla najednou vypadají výrazně lépe. A, a ty peníze prostě už jako dali nějak pracovat. Já bych byl ten na kdyby babeky z toho, ale to už jsem tady říkal mockrát, takže aspoň tohle je tak lepší než nic, jo, než by ty peníze tam na tom balance seděly. Tak. seděly. Uh... Ahoj Jardo, koukám na to Nestlé. Mrkl bys výhled na press v minulých letech, ačkoliv jsou na hezkém technickém supportu ceny. Jejich ocenění se mi nezdá nejlevnější. Minulý rok byly uh, tak nějak flat, lehký pokles na všem. Budou si tu chtějí více šlapat do reklamy, což budou další náklady. Uh, prý chtějí růst v jednotkách procent, ale obvykle, uh, je to obvykle u, těch, u těchto firmách. Uh, na firmě se mi líbí, že chtějí mít v roce 25 čtvrtinu příjmu přes vlastní e-commerce prodej. No tak já jsem se díval na ty nesle, na ty multiply. Pár dnů zpátky jsme je tady měli. Takže se stačilo podívat na to, na to, video. A jinak ten multiple tam samozřejmě je vyšší, ale to je hold u těchto těch consumer staples společnosti normální. To vlastně moc slabnější asi nebude, když nebudu, pokud nebudou mít fakt nějaké problémy. A historicky ten multiple na Nestlé je spíše nižší, bych řekl jako teďka. Takže jako za mě asi, Jestli sice do nějaký kvalitní consumer staple stock, tak uh, já myslím, že tohle může být jedna z těch věcí, jo. Ten, ten forward je nějakých 18 už jenom. to um, je dobře manažovaná firma, vrací spoustu prachu akcionářů, jsem tady ukazoval minule. Um, takže asi dobrý, jako. No. Já tyhle ty věci moc nekupuju, na mě to je všechno drahé a, a malý prostě jako výnos na tom. A, I když historicky to nemusí být úplně špatné, ale prostě já tak nějak chci prostě být riskovat s těma investicemi. ale kdybych to kupoval někomu do nějakého konzervativního portfolia, nebo kdybych měl někomu sestavovat nějaké konzervativ, konzervativní portfolio, když to je cokoliv, a, tak tohle je taková jako pěkná akce s nějakou nižší betou možná která tak nějak asi funguje, si myslím, docela dobře. Tak. Tak AI je tady a koukal jsem, že i Bloomberg terminál má ve spodu poznámku, že analýzy jsou vylepšeny pomocí AI. Nemáte strach, že jednou bude tyhle videa točit a trh analyzovat robot? <laughs> No naopak, vemte si, který youtuber má více jako finančního obsahu než já. Jo? Najdete někoho, kdo by měl tolik minut jako já? potom mě takový není. Určitě ne v Česku. Jo? Tak já udělám to, že si potom vytvořím vlastního AI bota. Všechny svoje vystoupení mu tam nahraju. A on bude analyzovat mým hlasem. Vůbec nepoznáte, že to nejsem já. Jo? A začne to dělat ten můj AI bot a potom ještě to hodím do angličtiny a bude to vlastně celosvětové a, to... a pak, pak si udělám nějaký Patreon nebo něco a takhle se dám nohy na, na, na stůl jo? a ten AI, AI bot mi bude vydělávat spoustu prachu. Jo, takže jo, jasný, já si dělám samozřejmě, ale, ale jako dalo by se to využít, jo, už mi to napadlo. Ale mě to baví, a mě to baví si s tak povídat, takže. Ať si dělají boti, co chtějí, um... Dokud tady bude pořád chodit pár lidí, tak a dokud tě to bude bavit, tak to je to jediné, oč tu běží. Tak. Um, tohle můžete klidně přeskočit, jenom poznámka. Za mě jste svým strohým názorem nikterak nevyvrátil, že Bitcoin pochybne, že je Bitcoin pochybné schéma. Někdo ho tam vidí, ne. Schémat může být mnoho různě sofistikovaných. Neupinal bych se jednou k nějakému zastralému a já nevím, na co se narážíte, ale OK, v pořádku, teď jako. Já tady hlavně nikoho nepotřebuji přesvědčovat, to za prvé. A za druhé, určitě nemám monopol na pravdu, takže eh, v pohodě. Tak, ahoj, chci se ptat na názor na, na společnost J-Long Group. Firma se zabývá výrobou a distribucí reflexních prvků na běžné oblečení, sportovní oděvy, pracovní oděvy a outdoorovou výbavu. Firma je z Hongkongu expandovala také do Evropy a nedávno otevřeli novou továrnu v Číně, patentovali si také novou metodu barevných reflexních prvků nebo vyvinuli pružné strečové reflexní prvky. Dodávají například pro firmy Fila, The North Face, Adidas. Na budoucnost jsou teprve od ledna. Myslím, že má taková firma budoucnost a má smysl do ní investovat. Tohle je strašně málo. Jo? Prostě, to, že má firma nějaký produkt, já nevím, proč, proč, jo, co dalšího vás na té firmě jako zaujalo. Jo? Samozřejmě, produkt může být dobrý a, a často to může být i dost, OK, zase nechci úplně být takhle negativní, ale v, v, nevím, já ji neznám, bohužel, teda, a dělat nějaké reflexní prvky, jo, OK, ale to asi dělá spousta firm, -Long Group. Takže, co je na nich zajímavého? <kly> Proč? Proč jsou na té díle? No. No, se tady nic nemáme, takže jo, je Market cap 72 milionů. Jo, žádný růst tady nevidím, to je, to data vlastně. Tohle se nedá nějak, nějak komentovat, bohužel. Tak. OK, jdeme ještě na vaše dotazy. Mám tady tři věci. Uh, od Radka. Ahoj, do níže posílám update o výsledcích RST, kterou jsem zde prezentoval 3. března 2023. Rekordní výsledky za 2023, důvody všichni stáme, za mě následující poznatky. Pozitivní, vracení peněz akcionářům, dokončili share buyback o hodnotě 300 milionů euro, říkali 2% akcí a rovnou oznámili nové kolo, dokonce v hodnotě 500 milionů euro, který by měli spustit ještě v tomto čtvrtletí. K tomu dividenda 2,7 euro činí pouze 40% výplatní poměr. Navýšení kapitálu. Díky skvělým výsledkům mají i po odečtení dividendy kapitál na historické, na historické výši z 15,7 versus 14,2 před rokem, což tvoří slušný poštář právě pro buybacky nebo vykrytí případných negativních překvapení. Pozitivní výhled na 2024, očekávají růst úvěru o 5% Oživení CE ekonomiky díky nižším inflaci a sazbám a zároveň snížení net interest income pouze o 3 oproti rekordnímu 2023. Navíc kompenzovaný dalším růstem fee check o 5 i vzhledem k odkupu akcí by tedy EPS Code 24 mělo být na velmi podobné rekordní úrovni jako 23, což i posledním růstu ceny akcí ponechává rste někde u PI6 a pod Book value. Negativní zmínili drobné navýšení NPL a z historických minim a věnovali se i své expozici na real estate sektor, kde samozřejmě management tvrdí, že se jedná pouze o velmi kvalitní nemovitosti s nízkým LTV, to všichni, no jasně. Co jiného by ale měli říkat, přesně tak. Za mě stále atraktivně naceněná banka, kdy to by byla sranda, kdyby říkali, že to jako hrozné nemovitosti s nízkým jako LTVčkem. Za mě, za mě stále atraktivně naceněná banka, kdy vyšší cenu akcie způsobilo doručení vyšší ziskovosti, nikoli v růstu multiplu. Už uh, to není tak do očí bíjící no podhodnocení, ale já stále držím. Navíc uh, počáteční reakce trhu vypadá celkem negativně. Minus 4% při Open v porovnání s ostatními bankami, kde se ten multiple vrátil na nějaké vyšší hodnoty, cirka PSNX 10 mi přijde RST stále levná. Co si zjevně management myslí také a proto pokračuje ve zpětném odkupu akcí. si prosím do Lumergu, případně tvůj náhled na, na cenění. Super, Radku, díky za, díky za update. Já bych já reportovali, a vůbec jsem to nesledoval. A jako souhlas těm bankám strašně pomáhá to, že že vlastně ta ekonomika pořád docela dobře drží. To je velké plus. A Jo, oni nemají žádné velké náklady s tímhle, ty vyšší sazby s těma se vypořádali v pohodě, no víc než v pohodě, protože samozřejmě taky jo, jako velký příjmy z těch, z těch, rep, z těch, z těch uh, teď to teda asi bude trošku klesat, proto ten ten interest taky asi samozřejmě očekávají, že bude nižší. Ale já si myslím, že tam bude všechno záviset na, tom, na těch NPLkách, jo? Uh, na těch vlastně ztrátách, které budou vykazovat na těch půjčkách. A uh, Oni sami neví, jaký, jaký budou. Oni něco očekávají, ale e, to může být všechno výrazně lepší nebo výrazně horší podle toho, jak se bude vyvíjet ta ekonomika. Takže e, to je velké téma. A to bylo velké téma i loni a předloni. A loni a předloni to bylo hodně dobré, a proto ta akce jako ta banka vydělává tolik. Takže, když se podíváte na ten výhled, tak tady očekávají nějaký netinkám prostě nižší do těch, do těch příštích let. Uh, já se vlastně to říkal vícekrát, za mě spousta těch velkých bank jako byla jako trošku over earning, over -earning v tom roce 2023, že vydělávali řekněme nad svůj potenciál, teď se to asi trošku jako sedne všechno a uh, mohly by být třeba v těch dalších letech trošku under earning, vidíme podle těch NPL, jak budou, jo, uh, jak budou vypadat a to je, to je ta klíčová proměna, tohle nějak predikovat asi nejde, je fajn, že vracejí peníze akcionářům, a to je určitě pozitivní a uvidíme jo, ten multiple je tady pěkný není vysoký určitě dokonce historicky na té RST je poměrně nízký, se tak dívám takže drazí zdá se nejsou proč ne, pokud nepřijde nějaký jo, fakt jako nějaký průšvih, tak ta banka si bude dávat pěknou dividendu žádné buybacky, tohle může fungovat dokud se něco nepodělá, ty banky hold jsou jo, problematické v tom, že na to dlouhodobé držení je to strašně jako, jako, jako trvní úplně nejlepší akcie, jo. Protože ono to pořád funguje, funguje a pak přijde strašně pušví jako jo. <laughs> Takže, uh, uh, a věřte, já vím o čem mluvím, já jsem měl, já jsem měl tu signature bank, jo, takže, <laughs> takže, um, to už nemůže být moc horší, moc horší, než se stalo mně, už se stát nemůže, jako Takže já se jako, um, já neříkám, že hrozí nějaké také problémy RST, ale prostě ten bankovní sektor je takový, jo, je to přece jenom jako high leverage jo, business. A je to takové jako steady, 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 steady a pak průšvih. Jo. takže <laughs> že mě, za mě je důležité vědět, že z těch asi vypadnou, jo. nevím, jestli to je úplně dlouhodobě dobrá investice, nemyslím si, že by to bylo, mělo, že, že, budou banky něco, co bude překonávat trh, ale třeba se Petu i v tomhle, uvidíme, jo. ten trh se mění, samozřejmě. Um, se může všechno. Jo, ale to špatně, no. to špatně. Takže díky, Radku. Tak, ahoj, na úvod děkuji za tvou práci, co pro nás děláš, tak jsem si přeložil do češtiny, aby se trápil ze slovy to jste hodný, děkuji. Jsem tvůj poslouchat už 6 až 7 let, ten je neuvěřitelné, tak dlouho, když jsi ještě dělal rychlé minutové zprávy pro XTB. <laughs> Nebo jak to bylo? Uh, to už je jenom hezká historie a super vzpomínky. Mohl bys, prosím tě, uh, prohlédnout v Bloombergu uh, na data, případně sdělit svůj názor na firmu? Uh, Instone Real Estate Group. Uh, popis firmy, německý přední developer, 30 let zkušenosti, postavili už milion uh, metrů čtverečních obytných ploch od roku 1991, aktuálně mají 48 prodej, projektů, kupují pozemky, stavějí a opravují celé městské čtvrti velké bytové domy, ale i malé dvojči. Jednodomy podílejí se na stavbách, zelených budov, parků, ale i takzvaných se nebo soběstačných moderních čtvrtí se školami, obchody a pracovními příležitostmi. Jejich zákazníky jsou samotná města a kompletní projekty bytová družstva, jako například Vonovia a uh, Deutsch Wohen, které byty dále pronajímají, ale i běžní koncoví odběratelé, kteří teda podílejí se také na projektech pro dostupné bydlení pro nižší vrstvu v B a C lokalitách, i na špičkových bytech v A zónách. Investiční myšlenka, sám žiju v Německu, ve Stuttgartu, trochu to tady sleduji, pro běžné lidi je zde čím dál těžší si pořídit vhodný pozemek, sám si dům plánovat a postavit, byrokracie, normy, normy inflace a tak dále, v je žije většina lidí v nájemních bytech, kdy se rozhodnou pro vlastní bydlení, volí novostavby, nebo když se rozhodnou, tak volí novostavby. Při rekonstrukci stouply enormní enormně asi náklady na materiál a pracovní síly, na kterých je obrovský nedostatek a když, jim, když se jim podaří do koho sehnat, tak hodinové mzdy jsou katastrofálně drahé a raději si ušetří nervy a byt či dům si koupí na nový. V Německu je enormní nedostatek bytů. Stát se chystá podpořit v nejbližších letech výstavbu 300 000 bytů. InStone je špičková firma v daném oboru. Zákazník má u InStone samé výhody. InStone kompletně dané projekty navrhuje, plánuje, organizuje kompletní realizaci daného projektu přes výstavbu, stavební dozor, kompletní dokumentace, až po samotný marketing a prodej na klíč. ty jsou pro Akcie jsou po korekci, jako celý realitní sektor, Instone ale podle mě jen svezl a cena se vrátí výrazně výše. Firma se mi zdá atraktivní a z hlediska ocenění, No i z hlediska ocenění, uh, růst se zesílí po prvních sníženích sazeb, budu tam pozici a rád bych slyšel názor na Instone. Na Instone. D díky, uh, s Ivan. Ivane, zdravím do Stuttgartu. Jel jsem kolem pár dnů zpátky. A, a neznám, podíváme se. Samozřejmě ten německý trh jo, s bydlením asi procházel trošku, nebo stále ještě prochází trošku problémy. A, a jestli se to znova rozhře, tak to může spoustit těch pomoci. Ten dostatek bytu, to vím, že tam je velký. Pokud vláda chystá nějaký program, který má pomoct té výstavbě a pomůže reálně, že to nejsou jenom slova, jak to často bývá, tak to by bylo asi taky samozřejmě fajn. A, v jejich případě teda ten propad trže byl docela značný. V tom roce 22, 23, ale zase značný. Značný z toho roku 2021, kdy byl výrazný nárůst, jinak se drží plus minus na podobných úrovních, jako v té roce 2019, 2019. Letos nějaký 600 milionů, příští rok nějaký 700 milionů, teda pardon, loni 600, ale letos nějaký 700. Zisk nějakých 30 milionů, marketka 300, IV nějaký 600, takže to je nějaký 20 násobek. A... na tom IV. -ku. Což teda musím říct, mě nepřijde zase tak úplně jako levné. Jo? otázkou je, kolik budou schopni dělat těch. Jo, ono to asi poroste, jo? Ten, ten bottom line tady to píše 30, pak se čeká nějakých 50 dokonce, to už vypadalo lépe. Že strašně záleží jak budou schopni jo, jak jim, jak... strašně záleží na těch číslech jo? a jestli očekáváte, že ten trh poroste jako celek Tak na tohleto multiplu to zatím úplně moc drahé jako nevypadá Takhle na to market capu to je fajn ale problém je tam, že oni samozřejmě mají ještě nějaký dluh, jo? já se vždycky dívám na to na to e Takže um... o, Ten dluh tady Vy na to Už byli teda mnohem dražší, tom... i v tom roce 2019 byli a tady dělali 100 milionů. Protože oni tady v tom roce 2019 měli 500 milionů tržby, ale měli 100 milionů netinkam. Teďka mají vlastně 600 milionů a mají 400 milionů netinkam. Takže tady byla jako velká komprese v těch maržích, což může souviset s těma cenama, s tou inflací a tak dále. Možná, jestli tohle je normální stav marží, a, tak možná si to trošku sedne, tak a, když to asi nebude normální stav marží, vlastně se dívám, že v těch minulých letech. Jo, ok, ok, tohle byl za nějaký úlet tam v tom roce 2019, takže tohle bude asi normální stav marží těch 7%, no dobrý. No anyway, prostě, jo, pokud ten trh poroste, pokud budou na nějakých 50, tak proč ne, ale že by to bylo nějak super levné, když to třeba srovnám s těma stavebníma firmama, tak to mi přijde trošku levnější, musím říct, jo. přímo, přímo s těma společnostmi, třeba i v tom Holandsku nebo v tom Německu, no, nebo tady ty Stravagy a tady ty další věci, Skansky, myslím, že jsou trošku levnější než tady tyhle, tyhle ten business. Ale jako úplně, úplně do nich nevidím, no, takže těžko to nějak hodnotit. Z nějakého důvodu ten vyšší multiple asi mají, no, takže nevím, jaký ten důvod je. Tak díky Ivane a jdeme dál na Radovaná. <laughs> Radovan to psal asi tady ne? na telefonu. No. <laughs> tak zdravím Mirdu a všechny na investování. Hledal jsem firmu v oblasti nápojů a našel jsem Celsius a už jsem to chtěl vzdát, že tam není nic zajímavého, kromě Coca-Cola, Pepsi-Cola, Monster. Tak něco o firmě, jejich hlavní tržby jsou z prodeje energetických nápojů, o kterých tvrdí, že jsou bez cukru, kterou nahrazují, který nahrazují stéví, mají o něco více kofeinu než klasické energetické nápoje a mají přírodní příchuť bez konzervantů, ale obsahují kyselinu citronovou, což je základní konzervant. Hm, nevím, jak to zdravě zpracovat. <laughs> že četl jsem jeden blog, kde to dobře popsal asi doktor, že něco tvrdí, ale nedá se to vyvrátit, nebo si hlídají informace, tak těžko říct, jestli je to konkurenční výhoda a pokud ano, dokdy. Eh, prodávají i nějaké tyčinky, ale eh, ty jsem nestudoval, četl jsem si o nich ještě v loňském roce, eh, tak jsem to doufám moc nepopletl a napsané správně. Vím, že tady oni už byli dva e-maily, tak ještě něco přidám, co považuji za relevantní údaje. Osobní zkušenost: Red Bull bych označil jako sladký energetický nápoj. Zkoušel jsem klasický, ale dělají i s příchutěmi. Ale kdo pije, ví, jestli to chutná dobře, je moc nepotěšil. Ale kdo ví, jestli to chutná dobře, mě moc nepotěšil. Rockstar opět sladký nápoj a nic moc chuť. Monster opět sladký, prý bez cukru, ale chutnal jinak. Něco rozdílného, tak tam fakt je. Celsius pouze vůně, OK, to jsou nějaké dojmy z toho, to nás moc nezajímá. Pardon, ale to je, to je úplně irrelevantní. na internetu jsem našel i pozitivní hodnocení, ok. Jako, Pojďte se, já Celsius trošku znám, já jsem se na nějaký tyka díval, jak strašně vyrostly. Velmi jednoduché, jo. u těch energetických drinků v podstatě je úplně jedno, jaká je to, jakou to má chuť, jo. Je úplně jedno, že tam mají nějak, že to mají bez cukru, nebo to prostě, to prostě jako investičně, to není ta konkurenční výhoda, jo. Jestli tam mají nějaké speciální látky. Důležitý je marketing, to je jediné, co tam hraje roli, podle mého názoru, jo. A jak to marketují, kdo to marketuje, jak, jaký jako emoci to vyvolává, jo, nesoustředíte se na to, jak to chutná, jo, to je fakt úplně jako irrelevantní, se to není úplně jaký jed prostě, jo? tak uh, opravdu uh, důležitý je marketing a co jsem já tak pochytil, tak oni to dělají docela dobře a spousta lidí sází na to, že to bude druhý monster a teďka ta akce udělala strašnou raketu, uh, nevím úplně proč, jestli, jestli, tam něco se nestalo, takže to začalo fakt zase růst v tom, v tom únoru, Um, ten multiple tady. No, oni dělají někdy tady prostě. Strašně vyrostlo za těch posledních pár let, jakože jako úlet. Jo. A když se podíváte na ta jejich čísla, tak ten už je tam jako moc pěkný. 100%, 23%, jo, wow, 20, 2020, 20, 70%, 20, 30, 40%, potom 100%, 100%. To se čeká 40%, potom 30%, takže velký růst a říkám, jo, spousta lidí si ještě pamatuje je Monster, to je v podstatě jedna z nejúspěšnějších akcí v historii, jo. To, co lidi udělali na na Monstru, kteří tam byli od začátku, to jsou úplně, je skoro jak Bitcoin, jo. Každý se má Monster teďka schválně, jo, že se podívat Monster. A jo, tohle má taky pěknou trakci, takže lidi už to vidí všichni druhý Monster, takže o to naskakujou a třeba to Jo, se to taky chytne. Jo. Říkám, pokud tam budou mít dobrý marketing a fakt to lidi budou kupovat, tak proč ne? Když dáme tady max, tohle je Monster, jo. tak vejte se na to, jo, z nějakých, prostě já nevím, tady 0,6 dolarů na 60, jo, tak jak úplně Bitcoin to není, ale ale taky to není špatný. A celý si asi trošku podobná story, no. Um, teďka do těch drinků se pouští všichni ti influencerzy, třeba ten uh, Logan Paul, myslím, že má ten Prime, že jo? A to taky jako zdá se, velký úspěch, co jsem tak někdo četl. A taky bych čekal, že to možná bude brzo na nějaký, na nějaký IPO, třeba. Takže tohle je jako zajímavý produkt. Já tyhle ty věci moc nekupuju, protože já to vlastně nedokážu úplně vyhodnotit. Je to zase to nějaký brand, ale my jsme se o tom bavili moc. Krát, ta síla brandu je strašně jako jako velká, a když to budete dobře, tak uh, uh, to může být jako fenomenální produkt a fenomenální akce. Ale že bych měl nějak úplně názor na to, za uh, tady tohle to nemám, uh, levné to není, 18 miliard i víčko, teda Market cap. Jo, to jsme měli vydělat nějakých 260 milionů, přičeru nějakých 370, uh, samozřejmě pokud ten jako masivní růst bude pokračovat, tak uh, ten multiple bude rychle dolů, a třeba to bude jako i na tenhle ceně fajn, jo. Uh, uvidíme, uvidíme. Tady ty energy drinky a drinky obecně jsou fakt jako zajímavé, zajímavé akci, ale nikdy jsem v tom nebyl, Někdy se nemělo dost odvahy na to, na něčeho takového naskočit. Takže jo, nesoustředte se na chuť, soustředte se, sustřiňte se na marketing, na to, uh, jak, to, jak, to jak to, prodávají a jako, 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 image to vyvolává. Jinak já jsem tady měl tak se omlouvám, ale... Uh, ještě jedna poznámka tady máte, tak to doštu. Jedna z víc, kteří začínají investovat do akcí a jednoznačně vím, že osobní zkušenost je to nejlepší, co může mít to můžete mít, pokud chcete dělat stockpick a myslete na to přeji hodně úspěchu, jo. Super, děkuju. Já se obdlávám, že se vás jako tak odbil trošku, to nebyl nějak úplně jako záměr, ale říkám, um, nejde to moc důležité tady ty chutě, jo. Tak snad se na straně nezlobíte. Dobrý. Um, to je všechno, takže uh, děkuju za pozornost a se, se zítra, mějte se krásně a naslyšenou.